TOP 09 a Starostové rozjeli takový solidární portál, který by měl propojovat ty suché s mokrými. Měl by shromažďovat nabídku a poptávku pomoci těm obcím, které jsou zasaženy povodní, jak obcím, tak jednotlivcům. Máme už desítky a stovky podnětů těch lidí, kteří chtějí pomáhat obcí, které tentokrát naštěstí zůstaly na suchu a nejsou postižené. A chceme zajistit to propojení mezi těmi, kteří jsou touto povodní zasaženi a kteří pomoc potřebují.